Jo, ale docela dobře se to pak rozjelo. Já jsem i jako průboval, že jsem dával ty upozorní a tak jako ten cál. Jo. Se to dobře jako rozjelo. Není to jako dřív, ale ne. Není no, ale vzadu, jako go out byl vyprodaný úplně. Tak bylo jenom to jedno místo. A jakož to pak zmizelo, tak asi tím pádem, jestli ho někdo koupil. A jenom poslední dvě řady. Jede to? Teď mi skočila reklama, takže si myslím, že se to jakoby zpustilo. Jo. Davide, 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 Davide. Já jsem jenom tam zadržoval telefon. Jo, tohle akorát. Super, dobrý. Thank you.
Thank you.
teda? Thank you.
Dotyk upravil náš dvorní aranžér, vám dobře známý Radim Linhart, obalu a design tvořil Martin Vinč. A aby silný podzemní vítr nerozval, máme zakoupené vstupenky, můžete si na ně pořídit těžítko v podobě například kamínku naší kamínkové rekordbanky paní Věrky Suchardové. A nebo si vstupenky nemusíte kupovat, ale můžete je právě teď vyhrát. Takže mám dvě otázky a dvě vstupenky. Hlaste se jako ve škole, kdo budete vědět odpověď, protože máme 20 let a pořád tady tak zacházíme s těmi čísly dneska. Tak prosím o název tří filmů nebo seriálů s jakoukoliv číslovkou v názvu. A nepočítá se ten díl 1, 2, 3 jako Star Wars 4, 5, 6. To se nepočítá, ale s jakoukoliv číslovkou v názvu tři filmy. Ano? Ano. Sedm svatečků. Ano. Čtyři stankové. Pojďte si pro lístek tolerance 3, je bylo jich totiž, když se tak můžeme, tak
Thank you.
Thank you.
že zvuk bude simulovat na elektronický nástroj z rámu klávesy. Pokud ovšem máte dobré klávesy a hráče na ní alespoň tak šikovné, jako mám my, mohou i elektronické barvy znít takto moje stránky. Prosím o ukázku.
Zapadl do děje filmu Statečné srdce.
taky by snoubali, což název ty písničky není můj. A jenom říkali. Thank you.
vůbec. A dokonce to bylo s tím jedním zpěvákem, no to je Bohušem Matušem. A Bohuš Matuš řekl, že zkoušet nepotřebuje. Já jsem řekl, to teda potřebujeme. Tak přišel a zkoušeli jsme, byla to docela sranda. Poprvé naposled. A takže i orchestr zde vlastně je tomuto sálu spojený stejně tak, že vlastně zároveň 2. listopadu, když vlastně byla první zkouška, kdy jsem poprvé zdvihnul ruce a zkoušel s orchestrem, tak zde vlastně příští rok, budeme slavit 20, tak budeme opravdu slavit 20 v tomto sále 2. listopadu. Tak doufám, že přijdete. Moc krát vám děkuji, mějte se krásně, jsem moc rád, že jste přišli a uvidíme se zase na nějakém dalším koncertu. Moc krát děkuji.
To ještě? Ale on to ještě streamuje. Ještě nějaký lidi tam jsou dokonce. Jo. Tak zdravíme pana Šepka. Mějte se krásně, děkujeme za to, že jste koukali a zase se někdy uvidíme. Tak jo, mějte se, čau.